Od 9. dubna do 22. srpna probíhá v Národní galerii výstava české umělkyně Tuajen. O výstavu je takový zájem, že vstupenky byly ihned vyprodané. Výstavu Snící rebelka ve Valštejnské jízdárně připravovala Národní galerie ve spolupráci s Hamburg Kunsthalle a Pařížským muzeem moderního umění dlouhých 5 let. Bohužel vymírá ta generace jejich přátel, kteří to třeba dostali od Tuajen a ta díla se objevují na aukčním trhu a hodně mění majitele, takže to byla opravdu detektivka zjistit, kde se ta díla právě nacházejí a zajistit jejich zapůjčení a přivést je sem tedy v této složité době. Tuajen patří k nejvýznamnějším českým malířům. Na výstavě se dá pozorovat vývoj její tvorby, která je originální a pestrá. Když procházíte výstavou, tak vidíte právě od těch raných krajin nebo kubizujících obrazů přes ty, kterým říkáme naivní nebo naivizující, přestože to není správné pojmenování. Založila si vlastní směr spolu s Jindřichem Štýrským artificialismus. Velmi originálním způsobem pak se zapojila do aktivit realistické skupiny. Dílo Tuajen se neustále proměňuje, ale stále ho prolíná několik základních témat. To je samozřejmě téma erotiky, to je něco, co je přítomné v celém díle Tuajen. Pak vztah k přírodě, zajímavé téma je také analogické myšlení, to znamená často vlastně vyjadřuje ženu nebo člověka formou nějakého zvířete nebo opeřence. Za 4 měsíce výstavu navštívilo kolem 45 tisíc lidí. Koronavirová opatření se postupně uvolňovala a proto počet návštěvníků, kteří mohou být na jednou v jízdárně, vzrostl z 50 na 90 a pak na 117. Pro velký zájem výstavu dokonce o týden prodloužili a lístky se vždy vyprodali i hned. Jsme rádi, že je vyprodána, ale radši bychom byli, kdyby naopak byl prostor, aby lidi, kteří mají zájem, mohli přijít. Věřím, že kdyby nebyla to omezení, že by ji mohlo vidět ještě daleko víc lidí. Návštěvníky na výstavu táhne jak tvorba Tuajen, tak i její osobnost. Nejvíc je si lakavý, že je ženská, jedna z nejznamnějších mezi českých umělců. Takže to mě obdivuje. Tak o výstavě už jsem věděla dlouho, že se plánuje, protože to je asi moje nejoblíbenější malířka, miluji celý svůj dospělý život. Před hodně lety byla v Praze velká retrospektiva v Domě u kamenného zvonu a tam bylo strašně krásných věcí, ale zase některé ty poslední její práce, které udělala na konci života, ty tam nebyly, takže některé ty obrazy jsem viděla vlastně poprvé. No tak vůbec ta její osoba, která je taková trošku jako opředená různými tajemstvími a tak jako je taková zvláštní. A pak samozřejmě ty obrazy, které znám. Musím říct, že mě teda nadchlo ten způsob, jak je ta výstava prezentovaná. Je tam hodně toho textu doprovodného, který odpovídá vždycky těm časovým etapám. Pokud na vás nezbyl lístek na Tuajen v Praze, máte tady další příležitost. Po skončení v Česku výstava bude pokračovat v Německu a pak ve Francii. Pro Aplaus TV, Elena Rubcová.